Varování. Tohle video není vhodné pro malé děti, které se bojí vody a které se bojí utopení. Jak pro ty ostatní dobrý zážitek. Ahoj lidi, já jsem Hořan a já vás vítám u dalšího videa. Dneska je tady se mnou Jirka. Vzpomínáte na naše minulé video? To bylo video Sázka challenge. Jsem si Jirku rozdrtil pořádně. Ještě tam máte ty sklinky, můžete to vidět. A teď podstoupíš jednu sázku. Strčíš si hlavu přímo do lavoru plného toho. Ne, ještě ne. 3, 2, 1, teď. Já nemám ten ručník. Stačí. On se tam zasek. Au. On je celý mokrej. Au, no. Vidíte ho? Ne, utři se. Au, no. Ježiši, sundej to, tak teď se podívejte, jak dopadne ten, co prohraje se mnou sázku. Tohle bylo všechno do našeho videa. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, tak čau.